Dnešní procházka nás zavede na Slovanku. Víte, podle čeho se tu tak říká? Název Slovanka upomíná na starý zájezdní hostinec, který tu kdysi stával. Původně se ale jmenoval úplně jinak. Říkalo se mu německý dům a název Slovanka mu dal až v osmdesátých letech 19. století jeho nový majitel hostinský Slezák. Dlouhá léta stál hostinec Slovanka v naprostém osamění. Teprve na konci 19. století se k němu přiblížila nová zástavba rozšiřujícího se města. V roce 1895 byla v blízkosti hostince dostavěna nemocnice a jen o tři roky později tu vyrostly první budovy pozdější automobilky a vedlení ní továrna na hospodářské stroje. V roce 1905 byl jen kousek pod Slovankou zpromozděno místní nádraží a na tomto snímku vidíme, jak kolem rohu hostince zahýbá povoz vezoucí k nově budované trati parní lokomotivu. Stromy vroubená silnice, kam povoz směřuje, vede na kosmonosy a dneska to je jedna z nejfrekventovanějších komunikací v Boleslavi. V prvním desetiletí 20. století byl hostinec rozšířen přístavbou, kterou vidíme v pravé části tohoto snímku. Takto vypadal hostinec na Slovance v roce 1962 a takto těsně před zbouráním jen o pár let později. Na místě hostince vyrostl panelový dům a po původní stavbě tu zbyl už jen starý název.